U mediků se připraví Adriana Slezáková, po ní Barbora Lehovská, Nikola Schovancová, Ivana Kubilerová. Ale ne, to bylo úplně ve špatném pořadí. Teda v pořadí správným, ale ze špatné strany. Tak a my teď máme tady krátkou technickou pauzu, jsme všichni připravili na eventuální déšť, který nám tedy tady všichni pořád povídají. Po ní se připraví Haruníková, Nováková, Šulcová, Manilová, Turková. Poprosíme Martinu Haruníkovou, aby se přiblížila k parkouru. Vaši chyba. Děkujeme za krásný běh s jednou chybou a včas.